Zastávka Poštovská je tramvajová zastávka v traťovém úseku Lehovec Centrum. Jezdí zde linka 12 a 94. Tato zastávka byla naposledy zrekonstruována v roce 2020 při rozsáhlé opravě trati v ulici Kolbenova. Probíhaly tady také Kolbenovy závody. Zastávka nemá základní vybavení, což znamená, že nemá lavičky, přístřešek ani odpadkový koš. Této zastávce tím pádem dávám 6 z 10, 62%. Zastávka Špitalská se nachází na trati z Lehovce na Balabenku. Jezdí na ní linky 12 a noční linka 94. Zastávka nebyla jako jediná zrekonstruována na této trati v roce 2020 jako ostatní zastávky. Jak můžete vidět, zastávka nemá žádné základní vybavení, jako jsou lavičky nebo koše. Je tedy celkem docela dost stará, jak můžete vidět. Zastávka Vysočanská je jednosměrná zastávka, ale je to i točila pro linku 31. Zde tady na nástupišti byla silnice, ale už to je nástupiště pro tramvajovou zastávku. Jezdí tady se linka 12 a končí tady linka 31. Zastávka Vysočanská vznikla v roce 2020 v rámci opravy tramvajové tratě v ulici Kolbenova. Zde není zde také základní vybavení, například lavičky a odpadkový koš. Tramvajová zastávka nádraží Vysočany se nachází v městské části Praha 9 Vysočany. Je zde provoz linek 94, 12 a výlukové linky 31. Tato tramvajová zastávka byla naposledy zrekonstruována roku 2009 za doby první covidové pandemie. Tato zastávka má základní vybavení, odpadkový koš, zastávkový označík s jízdními řády a lavičku s přístřeškem. My natáčíme pořád. Pandemie. Tato zastávka má základní